Vážení spoluobčané, milí sousedé, 17. listopad patří mezi nejvýznamnější svátky našich novodobých dějin. Před 31 lety byla díky odvaze studentů znovu vybojována svoboda. Ano, vybojována. Svoboda není samozřejmá, nepřichází sama. Ale může rychle zmizet. Proto je naším velkým úkolem svobodu chránit a pečovat o ní. A také si ji vážit. Pro nás, pro naše děti, jejich děti, i další generace. Svoboda má mnoho různých projevů. Běžně mluvíme o svobodné společnosti, o svobodě projevu, slova, pohybu nebo zhromažďování. Svoboda je možnost volit, rozhodovat se a jednat dle svého uvážení, ať už je jakékoliv, a ne za to plnou odpovědnost. Svoboda je odpovědnost. Odpovědnost za naše jednání a chování. Odpovědnost vůči sobě samému, odpovědnost vůči druhým. Milí třebíčané, procházíme těžkým obdobím, kdy význam slova odpovědnost si uvědomujeme téměř každý den. Buďme odpovědní, budeme svobodní a naše životy v tomto krásném městě budou o to šťastnější. A to přece stojí za to. Přeji vám pevné zdraví a přeji si, abychom se v brzké době mohli setkat i osobně. Krásný sváteční den.